Dana Suková, členka klubu, českého klubu Fair Play při Českém olympijském výboru. Jaký je váš vztah k Fair Play? Tak já už myslím si, že díky tomu, že jsem byla zvolena do, nebo jmenována do předsednictva Českého klubu Fair Play, tak asi to už svědčí o tom, že si o mě myslí vedení, o tom, že přece jenom moje chování, jednání je v duchu Fair Play a já doufám, že to tak je pořád, takže se o to, aspoň se o to snažím. Na tomto mládežnickém turnaji je Fair Play velice důležité. Jak řekli ředitelé turnaje, bratři Vaculíkovi, modré karty převážely nad těmi červenými. Co byste vzkázal účastníkům Prague Games za tento letošní výkon? Tak já jsem strašně rád, že to tak je, protože Fair Play je důležitý nejen tady, ale i v životě, i v ostatních sportech, ale i v normálním životě. A myslím, že poslední roky ho až tak moc není na popředí zájmu mnoha lidí, a takže jsem hrozně ráda, že tady na tom turnaji a to vlastně, že se tady jako mládeži daří se díky pomocí toho Fair Play chovat. A své největší úspěchy jste dosáhla ve čtyře, což je tak trošku i týmový sport. A florbal je taky týmový sport, co vy a florbal? Tak já poslední 5 let zkouším trošku lední hokej, takže to má trošku blízko, akorát teď jsem říkal, že tady mi u brankáře chybí, že nemají hokejku. A florbal jsem ještě nikdy nevyzkoušel, ale já už teď trošku po té sportovní kariéře nemám úplně v pořádku všechny klouby, takže zůstanu u toho zkoušení toho hokeje, tam mi to tak nebolí. Děkuji.